Vážení přátelé, vážení hosté, dámy a pánové, jménem římskokatolické farnosti Šternberk a jménem svým vás všechny co nejsrdečněji vítám na svátečním koncertě uspořádaném v rámci Dnů rodu Šternberků 2025. Sváteční koncert se koná při příležitosti 242. výročí od požehnání tohoto kostela. Záštitu nad celou akcí Dnů rodu Šternberků převzali olomoucký arcibiskup Monsignor Josef Nuzík, hejtman Olomouckého kraje Ladislav Okleštěk a starosta města Šternberka Stanislav Orsák, kterého mezi námi srdečně vítám. Je mou milou povinností přivítat mezi námi dalšího vzácného hosta, a to je olomoucký světící biskup Monsignor Antonín Basler. Vítám zde mezi námi zástupce sponzorů. Vaší podpory si nesmírně vážíme. Dny rodu Šternberků 2025 se konají za finanční podpory města Šternberka a Olomouckého kraje. Dámy a pánové, chci vás upozornit, že z dnešního koncertu je pořizován audiovizuální záznam. Po skončení koncertu jsou hosté s čestnými modrými vstupenkami zváni do farních sálů k malému pohoštění. Milí návštěvníci, dnešním svátečním koncertem Dny rodu Šternberků nekončí. Zítra, v den státního svátku, vás zveme na slavnostní bohoslužbu, při které poděkujeme za tento chrám, poděkujeme za nabitou svobodu a připomeneme si, že od slavného uložení ostatků posledních příslušníků rodu Šternberků uplynulo již 24 let. Hlavním celebrantem a kazatelem bude generální vikář olomoucké arcidiecéze Monsignor Ladislav Švirák. Po skončení bohoslužby vás zveme do farních sálů na besedu s emeritním ředitelem arcidiecézní charity Olomouc Václavem Keprtem na téma, jak charita pomáhá nejpotřebnějším a také o pomoci charity na Ukrajině. Dámy a pánové, Šternberský chrámový sbor slaví 20. výročí činnosti a já chci všem členům souboru poděkovat a popřát hodně moc úspěchů, sil a nadšení a ještě více radostí z krásného zpívání. Nyní předávám slovo a pomyslnou taktovku sbormistryni sboru choru z Mititur Tamaře Margoldové, která vás provede celým koncertem. Děkuji za pozornost a Bůh vám žehnej.
Vážení a milí hosté, buďte srdečně vítáni. Dozněla skladba Mititur Archangelis Jana Zjenštejna. Jan Zjenštejna letos slaví 625. výročí svého úmrtí. A nebyl jen arcibiskupem Prahy, byl také básníkem, teologem, diplomatem a byl svědkem své doby. Byl mystikem, člověkem modlitby, tvůrcem duchovní poezie, která nám zůstala jako vzácný poklad české středověké kultury. Mititur Archangelus je latinský název pro křesťanskou duchovní píseň, která se v českých kancionálech objevila poprvé roku 1501 a znamená Anděl je poslán. Často se odkazuje na poselství archanděla Gabriela, Panně Marii. Buďte tedy srdečně vítáni a já bych vás moc ráda poprosila, prožijte s námi tyto chvíle bez potlesku. A pokud se vám bude koncert líbit, zatleskejte nám až na závěr a nechejte jednotlivé skladby doznít a uzrát ve svém srdci. Nyní bude následovat skladba o Lux Salutis Nuncia skladatele Jiřího Labordy, který letošní rok zemřel ve věku 93 let. Byl to profesor, pedagog, skladatel, působil v Praze na pedagogické fakultě, vedl mnoho sborů. A proč o něm tak povídám? Protože my jsme tohoto skladatele poprosili, aby napsal skladbu přímo pro tento chrám, protože nám bylo líto, že takový velký kostel, krásný chrám, nemá svoji vlastní skladbu. A pan Laborda napsal: takové přání je pro mě jako komponistu nesporně vyznamenáním a já se vynasnažím, abych vás nesklamal. Mám proto všechny důvody, i když jsou zde jisté překážky. 80 se mi kvapem blíží a nevím, kolik mi náš milý Pán Bůh ještě poskytne času. A já jsem už mnoho slibů takových učinil, ale moje lidská výkonnost rychle klesá. A také to množství denních povinností stále stoupá. Takže se předem omlouvám, jestli mi to bude trochu trvat. No a týden na to, co napsal tento e-mail, tak pan Laborda projížděl Štamberkem a tak ho uchvátila dominanta tohoto města, že za 14 dní jsme měli noty a už jsme mohli zkoušet. O Lux Salutis Nuncia v překladu znamená o světlo zvěstovateli spásy a jedná se o první verš ranního hymnu v křesťanské liturgii často spojovaného se svátkem zvěstování Panny Marie. Amen.
Josef Olejník a všechny končiny země, responsoriální vánoční žalm. Sám Josef Olejník o žalmech říká: žalmy jsou slovo Boží a vrcholná poezie. Josef Olejník napsal mnoho skladeb napsaných svým osobitým stylem a drtivá většina z nich byla napsána ke konkrétní liturgické slavnosti. Celou svou tvorbu zasvětil liturgické hudbě. A už když byl mladý a studoval v Římě, začal v pokusných skladbách, většinou to byly různé úpravy chorálu, tak se začala projevovat jeho originalita. Něco, co bylo nové. Něco, co nebylo úplně do té doby poslouchatelné. Byl taky za svoji originalitu hodně kritizován, ale my jsme strašně rádi, že je originální a že byl originální. Všechny končiny jsou psané s velkou prostotou, jemností, jakousi až askezí hudební, ale jsou líbezné a krásné a mluví o tom, že člověk čeká na narození Božího syna a je to pro něj veliká radost. Všechny končiny země viděli spásu od našeho Boha. Jásejte tedy vstříc Bohu všechny země. On uvedl ve známost svou spásu. Před zraky národů zjevil svou spravedlnost. Posvěcený den se nám rozářil. Pojďte tedy lidé všech národů a pokloňte se Pánu. Vždyť dnes se stoupilo na zem veliké světlo. Teď jedna lidová píseň v úpravě Petra Ebena, Proč si k nám nepřišel. Proč si k nám
moja, dušenko moja. Dušenka moja, duša moja. Adam Michna z Otradovic a jeho Vánoční rosička. Je to první píseň ve sbírce Česká mariánská muzika. A tak, když byla v roce 1647 vydána, tak její vydavatelé, praští jezuité, nedokázali pochopit stylistickou půvabnost, barvitost i novost tady toho básnického umění. Nemohli totiž poznat, že se v tom díle objevuje zvláštní charakter českého barokního básnictví, a to způsobem, který můžeme označit za tvůrčí a průkopnický. Text písně Vánoční rosička rozvádí téma začátku církevního roku, které je dáno úvodními slovy latinského introitu z Rorátů. Rorate celi, nebesa, vydejte krůpie z hůry, ať kane z oblaků spravedlnost. Že mám ten otočný pultík, že? Nyní nás čeká skladba Petra Ebena na text svaté Terezie z Avely. Terezie z Avely byla španělská mistička 16. století a já teda její dílo velmi mám ráda. Hluboce se mě dotýká. A já bych vám ráda přečetla jednu charakteristiku, která o Tereze hodně vypovídá a myslím, že patří velmi zásadně do naší doby. Prožívala obtíže své doby tak složité, aniž by upadla do pokušení k zahořklému nářku, ba naopak. Obtíže přijala ve víře jako příležitost postoupit na cestě o další krok. Platí totiž,
Že Bůh má vždy čas udělat velké věci pro toho, kdo mu slouží. A Terezie nám dnes říká, více se modli, abys pochopil, co se děje ve tvém okolí a tak lépe jednal. Modlitba vítězí nad pesimismem a plodí iniciativu. A to je realismus svaté Terezie. A to je, milí přátelé, výzva pro nás. Petr Eben, s touhou mé myšlenky. A nyní něco veselějšího. Kantár, aleluja. Zpívej, aleluja. Cantar una canción alegre, sin caler, aleluya. Cantar una canción alegre, sin caler, aleluya. Cantar, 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 con una voz cantar, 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 con una voz. Cantar una canción alegre, sin caler, aleluya. Cantar una canción alegre, sin caler, aleluya. Cantar, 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 con una voz cantar, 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 con una voz. Sing aleluya, aleluya, ale, ale, aleluya. Sing aleluya, aleluya, ale, ale, aleluya. Cantar una canción alegre, sin caler, aleluya. Cantar una canción alegre, sin caler, aleluya. Cantar, cantar, cantar con una voz. Cantar, cantar, cantar con una voz. Cantar, oh cantar, cantar, oh cantar, cantar, oh cantar, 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 con una voz. Cantar, cantar, cantar con una voz.
Alleluia, Alleluia. Sing Alleluia, Alleluia, Alleluia. Sing Alleluia, Alleluia, Alleluia. Sing Alleluia, Alleluia, Alleluia. Na chvíli s choru s Mititurem rozloučíme, já vás poprosím. A přivítala bych mezi námi muziku klasiku. Takže teď se malinko vymění sbory. Muzika klasika je těleso, které také často zpívá, nebo hlavně zpívá v církevním prostředí, ale nejen to samozřejmě. Myslím si, že nás společně spojuje jedna věc a to je takové vnitřní chvění, které toužíme předat dál. Mají úplně jiný styl a jsou úžasní. A ráda bych představila jejich první skladbu, která bude Jako lan dychtí po bystré vodě, tak duše má žízní po tobě, Bože. Giovanni Prilugi da Palestrina. A jeho hudba je průzračně nadčasová. Je to klid a mír, který se hluboko potkává s naší podstatou. A já vám přeju pokojné naslouchání. Nyní nás čeká skladba Johna Rutera et Misericordia. John Rutter prohlásil: Věděl jsem, že chci být hudebníkem už od chvíle, když jsem uměl chodit a mluvit. A je to tak, že jsem hudbu poprvé objevil doma, když jsem zvedl víko starého pianina v londýnském bytě mých rodičů a začal šťouchat do kláves.
Zatímco ve školce jsem každý den na ranním shromáždění hlasitě zpíval se všemi ostatními dětmi. A tak to, milí přátelé, začíná. Et misericordia neboli milosrdenství je 4. částí celku zvaného Magnifikát. A jeho milosrdenství je nad těmi, kdo se ho bojí, po všechna pokolení. Tento Magnifikát pro soprán sbora orchestr, dneska tady nebude orchestr, ale to vůbec nevadí, byl napsán v roce 1990 a premiéra se konala v květnu v téhož roku v Carnegie Hall v New Yorku. Text je založený na modlitbě, kterou svatý Lukáš připisuje paní Marii, když se dozvěděla, že porodí Krista. Solo nám zaspívá Hana Suchá.
Krásné. Teď nás čeká skladba Ještě tě mám plnou náruč. Je to skladba Ondřeje Soukupa, jistě ji všichni znáte, ale my ji dnes uslyšíme s jiným textem. Ten text máte ve svých brožurkách. Přetextovala ho Petra Kolčavová a sólo bude zpívat její manžel Šimon. Vypovídá o bolestné zkušenosti nenaplněného života a přesto je plná naděje. Z prstů tvou vůni svlíká, krásná vůně, škoda jí. Lásky tvé, ať se jich nedotýká, hladí, líbá, potají. Zůstáváš se mnou, jak jsem si přál, i když vzdálený svět ještě tě mám plnou náruč a stále doufám, že jen sníš, loučím se já, věřím ráje na shledání, nechám tě jít. Nemám bez tebe stání, nespím, dít mě nebaví. Snad řekl bys, a dít dál se nebrání, ze zítřků mám obavy. Stejně jsem šťastný, že znám byl dál, i když vzdálený si to dál. Ještě tě mám plnou náruč a stále doufám, že jen sníš, loučím se já, věřím ráje na shledání, nechám tě jít. Jsem teď v ráji, nechám tě jít. Nyní nás čeká Baba je tu, skladba Svahilský očenáš. Je to velmi oblíbená skladba mnoha sborů. Uslyšíte ji velmi často na sborových pódiích. Jednak je oblíbená pro svou dynamičnost, rytmiku, temperament, ale také pro svou srozumitelnost a jednoduchou melodičnost, která posluchače okamžitě zaujme a vtáhne do děje. Tento očenáš, Svahilský očenáš, je obohacen o různé výrazové až emotivní prvky,
které právě onu dynamičnost a temperament podporují. A to nám předá solista Krištof Kolčava. Baba yetu yetu liye mbinguni yetu Amina baba yetu liye jina lako litukuzwe. Baba yetu liye mbinguni yetu Amina baba yetu liye jina lako litukuzwe. Utupe leo chakula chetu tunachohitaji, utusamehe makosa yetu wasamehe waliokukosea, usitutie katika majaribu, lakini tuokoe na yule mwovu milele. Baba yetu liye mbinguni yetu Amina baba yetu liye jina lako litukuzwe. Baba yetu liye mbinguni yetu Amina baba yetu liye jina lako litukuzwe. Amina baba yetu liye jina lako litukuzwe. Baba yetu liye mbinguni yetu Amina baba yetu liye jina lako litukuzwe. Utupe leo chakula chetu tunachohitaji, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliokukosea, usitutie katika majaribu, lakini tuokoe na yule mwovu milele. Milele. Prozatím muzice klasice ještě ji uslyšíte a my se zase teď trošičku vystřídáme. Poprosím Chorus Mititur, který teda letos slaví 20 let svého společného zpívání, což je krásné číslo, že? Chorus Mititur nám teď zaspívá skladbu Ola Jejla. To je skladatel, který je hodně známý v oblasti sborové tvorby, zažívá takový velký boom a v podstatě kdykoliv pojedete na nějaký sborový koncert nebo na soutěž, tak vždycky uslyšíte Ola Jejla, troufám si říct. Opravdu je velmi, velmi populární. Spolu s Roses je to skladba, která vypovídá o nočním bdění Panny Marie, kdy v chladu a zimu čeká na to, až se narodí Ježíšek. My uslyšíme pouze alelujovou část s doprovodou fléten.
Tím jsme vás pomaličku uvedli zpátky, zase do trošku jiného stylu a charakteru. Vítejte. Nyní bude následovat skladba Sergeje Rachmaninova Bogorodice děvo. Je to skladba, která je součástí takzvaného celonočního bdění. Rachmaninov ji napsal roku 1951 a jedná se o zhudebnění modlitby Bohorodičko, raduj se. Skladba Bohorodičko, raduj se je považována za jeden z vrcholů ruské pravoslavné sborové tvorby. Vyznačuje se plynulými melodickými linkami, které vytváří pocit souvislého klidu a míru a pokoje. Rachmaninov tuhle skladbu napsal docela za krátkou dobu a já si troufám říct, že ani jedna nota v ní není navíc. Je totiž plno skladeb, které uslyšíte, je tam spoustu not, které tam být nemusí. Ale tady je všechno na svém místě. Je to čistá krása, kterou absolutně nic neruší. A pozor, dokážete ji vnímat jenom v případě, že dokážete sestoupit do svého nitra a zůstat úplně v klidu. Pokuste se o to a my se pokusíme spolu s vámi.
A teď, abyste neusnuli, Dona nobis pacem, temperamentní rytmická skladba Clarka Williama Lawlora. Když Clark, jak sám napsal, zrovna nekomponuje, tak pracuje jako softwarový inženýr, zpívá tenor se souborem Salt Lake Vocal Artist a rád hraje pickball a taky jezdí na kole a tráví čas se svými 5 dětmi. Dona nobis pacem, daruj nám pokoj. Dona nobis pacem, pacem, Dona nobis pacem, pacem. Dona nobis pacem, pacem, Dona nobis pacem, pacem. Dona nobis, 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 Dona nobis pacem, Dona nobis, Dona nobis pacem, Dona nobis pacem, Dona nobis pacem, Dona nobis, Dona nobis, Dona nobis, nobis pacem. Dona nobis pacem, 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 pacem, Dona nobis pacem, o Dona nobis pacem, Dona nobis pacem. Dona nobis pacem, pacem, Dona nobis pacem, pacem, Dona nobis, Dona nobis, Dona nobis pacem. Přeneseme se do 16. století. A bude to píseň Vítej Jezu Kriste, která byla uvedena v Rohovu kancionálu, ale byla potom přenesena do Franusova kancionálu. A proč to říkám? Rohov kancionál má 482 textů, 305 je notovaných a první vydání kancionálu, které je zároveň posledním vydáním bratrského kancionálu na území Moravy, se nedochovalo. Ale nyní si představme Hradec Králové na přelomu 15. a 16. století a k předním mužům tenkrát patřil Jan Franus. Byl to zámožný soukeník a jako většina hradeckých měšťanů, tak byl stoupenec umírněného křídla husitů. Již před koncem století se stal městským konšelem a vykonával funkci burgmistra, to znamená nejvyššího představitele města, něco jako pan starosta. Teď by to vlastně vypadalo podobně, pane starosto, to je jako kdybyste si objednal kancionál, soubor písní jenom pro Štenberg. To by bylo ale dobré. No a Jan Franus tak právě nechal pořídit bohatě iluminovaný zpěvník, byl několik desítek kilogramů těžký, takže byl plný zlata. A je to jeden z nejdůležitějších pramenů poznání českého vokálního vícehlasu z doby jagellonské. Vítej Jezu Kriste.
Vítej, Jezu Kriste, z nebes vysokosti, Synu Pani čisté, předání nášnosti. Od Otce si vyšel a k nám na svět přišel, za to chvály tobě, pějem v této době. Kriste náš králi, rádi předůstojný, Bože všemohoucí, přinášíš lék hojný, slyšíš prosby vroucí. Sestoupil si z nebe, neušetřil sebe, zvolil život skromný, lidem v těle rovný. Kriste náš králi. Radostným hlásem zpívej každým časem, chváli krále svého, Pána milostného. Vítej náš králi. Snažili jsme se udělat program pestrý, a to takovým způsobem, abychom opravdu vám přednesli celou škálu vlastně různých stylů a skladeb, které zpíváme během celého roku. Teď bych vám ráda představila autora Petra Mejzlíka. Ráda bych se teď zeptala, je někdo z vás, kdo tu zná Petra Mejzlíka? Prosím, mohli byste se přihlásit, abychom viděli, kolik z vás ho zná? To není moc. Výborně. Tak, Petr Mejzlík je prosím tento pán, co se na vás nechce podívat. Je to náš pan varhaník a je to náš pan dvorní skladatel. A teď už vážně, není úplně jednoduché v dnešní době skládat, protože tak trošičku, kdo malinko dělá do muziky, tak má pocit, že to dokáže. A ono to není vůbec jednoduché. Petr Mejzlík dokonce vyhrál na soutěži skladatelské v Jihlavě, kde bylo oceněno jeho ordinárium, které uslyšíte zítra, pokud přijdete na mši. A my jsme za to velmi vděční, že je tady s námi a že pro nás skládá. Nyní uslyšíme královskou členku, je to text z Izajáše 62. kapitoly. Budeš nádhernou čelenkou v dlani našeho Boha. Tahle kompozice odráží hloubku textu a je velmi nadějná. Budeš
se raduje z nevěsty žení, tak se tvůj Bůh zaraduje z tebe. Je to radost mít dvorního skladatele, ale ne vždy je to radost, když napíše něco neúplně jednoduchého. Toto je den, velikonoční žalm pátra Josefa Olejníka. Poslechněme ještě jeho slovo. Zpěvem se Boží slovo ukládá do srdce, aby se nám vynořilo v pravý čas, kdy budeme plni radosti, bolesti, starosti, úzkosti nebo vděčnosti. Tak se zpívané Boží slovo žalmu stane útěchou, posilou a světlem v našem putování do věčného domova. Toto je den. Připravil Pán, jásejme a radujme se z něho. Aleluja. Děkujte Hospodinu, neboť je dobrý, jeho milosrdenství trvá na dům Izraelu, jeho milosrdenství trvá na věky. Toto je den, který připravil Pán, jásejme a radujme se z něho. Aleluja. Hospodinova pravice mocně zasáhla, Hospodinova pravice mě pozvedla. Nezemřu, ale budu žít a vypravovat o Hospodinových činech. Toto je den, který připravil Pán, jásejme a radujme se z něho. Aleluja. Kámen, který stavitelé zavrhli, stal se kvádrem nárožní. Hospodinovým řízením se tak stalo, je to podivuhodné v našich očích. Toto je den, který připravil Pán, jásejme a radujme se z něho. Aleluja. Gospodine, pomiluj mi. Stará česká píseň, kterou bych vám ráda představila trošku jinak. V pramenech je píseň Hospodine, pomiluj mi poprvé spolehlivě doložena až k roku 1249. A tímto zpěvem byl vítán na Pražském hradě král Václav I. Král Karel IV. Ji zařadil do korunovačního obřadu, takže byla velmi důležitá.
Nejstarší dochovaný text a záznam bez notace pochází z takzvaného Miličovského sborníku. Hospodine, pomilujny. Pomilujny znamená smiluj se nad námi. Ty spase všeho míra. Ty spase znamená spasiteli. Všeho míra znamená všeho světa. Spasišny i uslyšiš, to znamená spas nás a vyslyš nás. Hospodine, hlasy naše, daj nám všem, Hospodine, žízn a mír. Žízn je dostatek a mír znamená pokoj. Krleš je české počeštělé Kyrie eleison, Pane, smiluj se. Господine, помилуй нас, всего мира спасени, и услыши, Иисус Христе, помилуй, дай нам всем, Господине, помилуй, Nyní opět páter Josef Olejník najednou se ozval z nebe hukot, velikonoční žalm. Pardon, žalm z Ducha Svatého. Zdržo
zdržovali. Aleluja. A všichni byli naplněni Duchem Svatým a hlásali veliké skutky Boží. Aleluja, aleluja. Pánův anděl rozložil tábor kolem jeho ctitelů a vysvobodil je. Pokuste, abyste, jak je Pán dobrý. Blaze člověku, který se k němu utíká. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku i nyní i vždycky a na věky věků. Amen. Najednou se ozval Bůh, jako když se žene silný vítr, tam, kde se zdržovali. Aleluja. A všichni byli naplněni Duchem Svatým a hlásali veliké skutky Boží. Aleluja, aleluja. Vnímáte u olejníka jeho jemná a niterná zakončení? Je to překrásné. Nyní nás čeká žalm 100 a opět Petr Mejzlík. V této skladbě je pozoruhodné to, že Petr Mejzlík spojil dva různé světy. Jednak tam dal celotónovou stupnici. Pro ty z vás, co nevíte, je to stupnice, která v sobě nemá půltóny. A ještě, abych to přiblížila, je to stupnice, která má v sobě obrovské napětí. A hned vedle ní dal klasickou normální stupnici, která povoluje a uvolňuje. A to se v téhle skladbě pořád zpívá. Takže když budete velmi dobře poslouchat a ponoříte se do té skladby, tak byste měli cítit napětí, povolení, napětí, povolení, napětí, povolení. Jsem zvědavá, co to s vámi udělá na závěr. Laudate omnes gentes, laudate Dominum. Laudate omnes gentes, laudate Dominum. Plesejte Hospodinu země, služte Hospodinu s radostí, vstupte před něho s jásou. Uznejte, že Hospodin je Bůh. On nás učinil a my mu náležíme. Jsme jeho lid a stát se jeho paství. Stát se jeho paství. Laudate omnes gentes, laudate Dominum. Vstupte do jeho bracínek, do jeho nádvoří s chválospěvem. Slavte ho, žehnejte jeho jméno. Neboť Hospodin je druhý, jeho milosrdenství je věčné, u všech na pokolení věrnost, jeho věrnost trvá. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Amen.
Děkujeme. Já poprosím chorus Mititur, aby se zase vystřídal s muzikou klasikou. A pozor, malá změna. Nyní to bude Kolčavův kvartet. Housličky dvoje, viola a violončelo. Přednesou Pete Dance, mezitím se naladí. Milí přátelé, všechno jsou to sourozenci, to je obdivuhodné. Ano. Je to krásné výzva pro rodiče. Když se podíváte přímo na stránky Danish String kvartetu, tak se dočtete. Jako smyčcové kvarteto se nacházíme v samém srdci světa klasické hudby. Denně se ponořujeme do děl velkých mistrů, jako jsou Beethoven, Mozart, ale občas hrajeme i lidové koncerty. Jsme 3 Dánové a 1 norský violončelista, což z nás dělá skutečně skandinávský počin. Byli jsme obyčejné dánské děti s nadprůměrným zájemem o klasickou komorní hudbu. Bylo to tak i u vás? Měli jste nadprůměrný zájem o komorní hudbu? Jestli jste měli nadprůměrný zájem o komorní hudbu jako děti? Ano. Ano. To bych chtěla ještě potlesk. Dále narostly nám vousy. To by trošku sedělo, že? Kromě Alžbětky. A nikdo se nepamatuje na život bez smyčcového kvarteta. Takže tentokrát Kolčavův kvartet Rašelinový tanec.
Tak hudba je radost, že? Krásné. Kéž se v našich domech tančí. Píseň vyšla v roce 2016 na albu Deo Gratias z Choly brněnské mládeže a věřím, že mnohým posluchačům není úplně neznámá. Kéž se v našich domech tančí, kéž by to tak bylo. Solo Kristýna Maříková. V našich domech tančí, kéž je radost
Jistě jste si všimli, jak se Dominik krásně přesunul za klavír, a Krištof za kachon. Kluci, ještě, že tu nemáte víc nástrojů. Výborně. Každý den Pán mi sílu dává. Píseň z téze. Na začátku druhé světové války opouští Roger Schutz, 25letý syn renomovaného pastora Švýcarsko, aby pomáhal lidem v obtížných situacích ve Francii. V téze poblíž demarkační linie, která rozdělovala zemi na dvě části, vítal uprchlíky, zejména Židy, prchající před válkou. Zároveň rozvíjel projekt k vytvoření komunity a to bylo spojování bratrů z nejrůznějšího církevního, kulturního a geografického prostředí. Krátká, opakující se píseň má v sobě jemný půvab, niterný pokoj. V křesťanství existuje tato tradice sklidňujícího opakování, při něm se intelekt zbavuje svého neklidu a tím se disponuje pro modlitbu. Do tajemství jsou tak uvedeni i ti, kteří o něm nevěděli vůbec nic. A taková modlitba nemůže být příliš složitá. To podstatné v křesťanství lze skutečně vyjádřit jenom několika slovy. Solo zpívá Anička Kolčavová.
čeká nás předposlední skladba a to je skladba Milosrdní. Milosrdní je česká verze hymny ke Světovému dni mládeže z roku 2016, které se uskutečnilo v Krakově. Sola přednesou Hana Suchá a Šimon Kolčava. Nám své oči pozvedám, koho bych se bál, pomocnou ruku dá mi sám, milostivý král. Když umdléváme, staví nám stán, léčí nás jeho hlas, chladí nám rány hálí nás, milosrdní jsou blahoslavení, protože oni dojdou milosrdenství. Milosrdní jsou blahoslavení, protože oni laskavě mám viny promíjí, učí nás odpouštět, nabízí lásku tak, aby ji poznal celý svět. Milosrdní jsou blahoslavení, protože oni dojdou milosrdenství. Milosrdní jsou blahoslavení, protože oni dojdou milosrdenství. Dřevěný kříž zbavil lidstvovi, stál z mrtvých náš Pán. Ježíš je Bůh, světlo střídá stín, světlo vládne král. Milosrdní jsou blahoslavení, protože oni dojdou milosrdenství. Milosrdní jsou blahoslavení, protože oni dojdou milosrdenství. Přestaň se bát a půjdej, střele trápení i žál, a věř, že Bůh očistil náš hřích, náš Pán žije dál. Milosrdní jsou blahoslavení, protože oni dojdou milosrdenství. Milosrdní jsou blahoslavení, protože oni dojdou milosrdenství. Milosrdní jsou blahoslavení,
Milí přátelé, a je to tady. Závěr našeho koncertu patří obou tělesům zároveň. Bude to skladba opět Josefa Olejníka, Svatý Michaeli. Byla to jeho první skladba, kterou vlastně napsal. Zkomponoval ji na popud tehdejšího spirituála olomouckého semináře Antonína Šuránka. Svatý Michael. Jméno tohoto archanděla vyjadřuje v hebrejštině otázku, či spíše výzvu k boji. Kdo je jako Bůh? Prorok Daniel praví, povstane Michael, velký kníže, který chrání syny Božího lidu. Milí a vážení hosté, děkujeme vám, že jste s námi oslavili 20 let našeho zpívání, také to, že jste tu byli s námi, že jste nezmrzli. A my se s vámi rozloučíme právě touto modlitbou a děkujeme vám za všechno. Vážení a milí přátelé, je mou radostnou povinností vám říci, že nemáme přídavek. Nemáme, co bychom vám zaspívali již více, ale opravdu velké Pán Bůh zaplať, že jste tu byli s námi a dveře do každého sboru jsou otevřeny opravdu každému. Zpívá se nám těžce, když nás málo, takže přijďte a do Zábřeha to taky nemáte daleko. Děkujeme moc za všechno a mějte pokojný večer.